sledovala, zda si pořídíte hypotéku a rodinu zatížíte na 30 let významnou splátkou, anebo budete do toho systému nájemního bydlení, tam si myslím, že ty obce by měly hrát svoji roli. Bohužel situace taková nastala, že řada obecních bytů byla za různých podmínek prodána, což také není špatně, když si pořídí lidé bydlení za tehdy relativně nízkou cenu, tak si myslím, že protože někdo zbohatne tímto způsobem v uvozovkách, tak si myslím, že to pro váš stát je jedině dobře. Co se týče starostů a nezávislých, tak já si myslím, že cesta a podpora výstavby obecních bytů by měla být v současné době především v těch oblastech, kde je vysoká nezaměstnanost, kde lidé odcházejí do velkých měst. A tam si myslím, že by to mělo být zásadní, i když se může stát, že v současné době po takovýchto státních dotacích nebude momentálně tak obrovský zájem, tak bych v tom úsilí vytrvala. Co se týče možnosti vzít si hypotéku, nevím, jestli jste tady o tom hovořili, dost často se říká, že Česká národní banka tím, že upraví podmínky pro poskytování hypoték, tak zabrání tomu, že celá řada lidí si nebude moci vzít hypotéku. Já osobně, i z osobní zkušenosti, té, která si před 20 lety hypotéku vzala, víme, že to je velmi náročné v okamžiku, kdy vám třeba partner, jako to bylo v mém případě, onemocní, tak to není lehká situace. A tím chci říci, Česká národní banka toto opatření provádí ne na ochranu osy, ale právě na ochranu těch, kteří by si tu hypotéku dnes mohli vzít v době, kdy ceny jsou obrovské. A mohli by se vystavit budoucnosti riziku, že nebudou splácet. Čili cestou je podpora výstavby obecních bytů, jak to nastaví vláda, to necháme na ní, ale myslím si, že to úsilí je správným směrem. Děkuji. Jsme vyčerpali o vás přítomných zástupců účastných politických stran, prostory pro vás. Další dekáze, kdyby ta koncepce toto reflektovala.
teda apeloval na to, aby konkrétní úkoly vyplývající z této koncepce, aby prostě 90% těch úkolů neuspočítal pouze ve vypracovávání analýz, ale aby tam byly jasné konkrétní úkoly, a především teda bych apeloval na podporu té výstavby bytů se snížených nájemných. A protože další má se pan senátor Dobrava, protože máte slovo, pane senátore. Jen si dovolím poznamenat, že jsem netuším, že před třemi týdny vzhled na internet, kde jsem našel tedy podstatně nižší nabídky nájemného v Praze. Dokreslení, protože si tady dovolil poznamenat. Já bych reagoval na pana profesora Jitřického, kterého si nesmírně vážím. Ano, máte pravdu v tom, že za xenofobie, rasisty a tak všichni, kteří dokáží nebo chtějí vystoupit proti nepřizpůsobivým. Já ten výraz používám velmi nerad, protože nepřizpůsobiví jsme v podstatě my, protože ty, které takhle označujete, se velmi rychle přizpůsobili těm optimálním podmínkám, které jsme pro ně vytvořili. Ale v čele tohoto označování za rasisty a xenofobii nemyslím na vaše šéfová paní Šabatová. Kdo mi nevěříte, seznámte se s korespondencí s bytovým družstvem z Mostu a uvidíte, že pravdu má. Ale to jsem nechtěl. My tady řešíme otázku dostupného bydlení. Řešíme to, jak by obce měly stavět byty, jak by se měly stavět byty i soukromé a podobně. Ale zatím, a doufám, že se k tomu dostaneme, jsme se neseznámili nebo nezmínili o jednom obrovském problému, který by tenhle problém podstatně zmenšil. A to je neskutečná devastace bytů, dneska celých domů, nejenom bytů, celých domů, a je to devastace beztrestná, protože ty se vystěhují, zlikvidují byty, zlikvidují celé domy, vystěhují se jinam, a křičejí o tom, jak potřebují nové bydlení. A nikdo se nezajímá toho, kdo a proč ty byty zlikvidoval, a nikdo se nezajímá o to, aby zjednal nápravu. A to je zase jeden z těch velkých problémů. Jestli mi nevěříte, přijďte se podívat do Janova, přijďte se podívat na Ústí nad Labem. Ve čtvrtek byla v Ústí nad Labem velká demonstrace těch, kteří přišli o bydlení v ubytovnách. Vykřikovali tam o tom, že si skončili na ulicích a podobně, ale už nikdo z nich nemluvil o tom, proč skončil na ulicích, proč dostali výpovědi z těch ubytoven. Protože totálně zničili, zdevastovali poslední jednoho bydlení. A tím se musíme zabývat. Takzvané sdílené, protože my jako většinou tak zprostí kšel.
kšeft, podnikání pro někoho, kdy Praze se odhaduje až 20 tisíc bytů, které jsou skoupeny celých domů, kde se střídají nájemníci a dělá to i velké problémy. A třetí poznámkou jsem chtěla říct, že jsem se sestěhovala velká spousta lidí bez domova, kteří žijí na ulici a jsou mezi nimi z různých měst, z celé České republiky, ale také z cizinci. A tady si myslím, že by se mělo na úrovni města obcí, na úrovni krajských samospráv také zavést diskuze, jakým způsobem toho řešit po celé České republice, protože těto lidé, dávám, že někteří z nich spadli vlastní vinou do této situace, ale řada z nich jsou to nevinné, já myslím si, že úloha státu a úloha obcí by měla se dát. Tohle bude velice krátké, já bych chtěl říct, že máme velmi dobré zkušenosti z zahraničí, kde máme naše organizace, ta naše sdružení České republiky je jediná z bývalých zemí EVA, které je v řídící výboru těch 92 zemí. Tak celá západní Evropa říká, že na vlastnické bydlení s plnou odpovědností může ve městských aglomeracích dosáhnout maximálně 12% obyvatelstva. Děkuji paní Novákové, že to tady řekla. To ostatní je forma, která tady byla řečena, obce, soukromníci. Nezapomeňme obrovskou zkušenost bytového družstevnictví. Tady se stavilo od Rakouska, Uherska až po 90. léta 30 000 bytů ročně. Spolu s paní primátorkou Krnáčovou chystají nové
dostatečního zákona, udělali k tomu seminář 30. května v Praze a tam načetli, jaké změny je ještě potřeba udělat. No tak jaké další potřeby jsou ještě, co ještě potřeba udělat, jaké změny, co ještě více může být ve prospěch developerů. Třeba, že by se zrušilo vlastnické právo, nebo že by už ani sousední vlastníci neměli právo se vyjádřit v stavbě, není už to trochu zároveň. A teď si prosím berte, že, a to je asi to nejdůležitější zjištění naše, které bych zde chtěl prezentovat, které vás možná povede v hlubokové uvaze o tom, jak to vlastně v Praze funguje, že součástí naprosto oficiálního dokumentu, který doprovází návrh metropolitního plánu, protože to je naprosto standardní proces tvorby územně plánovací dokumentace, je takzvané vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území a na trvalý udržitelný rozvoj. A v tomto dokumentu, který je tedy z dílny de facto zpracovatele toho plánu, je uvedena následující věta. Možným dopadem zahušťování a koncentrace a směřování aktivity do kompaktního území města může být z důvodu nedostatku jiných příležitostí tlak na navyšování cen pozemků a následně bytů, nájmů i prodejních cen. Takže můžeme se zamyslet, jestli teda vlastně Praha jako celek působí koordinovaně, anebo se v ní projeví více zájmových skupin některých. Z pohledu Evropské unie, když jsem hovořil s jedním pánem, který spravoval operační program, tak ten říkal, podívejte se, my samozřejmě víme, že ne všechny peníze se dostanou tak, abyste si představovali. A ty peníze tam jsou, na druhou stranu by bylo dobré se tím zamyslet vědomě. Samozřejmě budu doufat, že všichni pochopí, že nás trochu tlačí čas, takže teď bych dělal tomuto bodu zahraniční prostor, kdy budete dobrá začnout od ženy. Má se jí hlásil, že paní poslanky máte slovo. Děkuji. Slyšeli jsme zde o tom, jaké problémy jsou v Praze. V České republice není typické se stěhovat za prací. No ano, protože Starostové a nezávislí by měli řešení. V Praze máme neuvěřitelné množství úřadů. Kdyby se ty jednotlivé úřady přestěhovaly do těch regionů, kde je méně práce, tak ty vzdělanější by třeba v těch regionech zůstávaly. A to by byl jeden způsob, jak by vyřešit, že všichni chtějí být v Praze, v Brně, Ostravě, Olomouci, Plzni nebo v jiném okolí. Čili je to způsob, jak pracovní příležitosti z Prahy, koukám, že to vzbuzuje úsměv, ale je to také řešení. Protože když nám vzdělaní lidé odcházejí do těch velkých měst a nezůstanou na venkově, tak to je také velká chyba. Tak to je první věc. A druhá věc, kterou jenom bych nevím, jestli je to teda téma, ale před časem nás oslovila platforma pro sociální bydlení a vyprávěla, jakým způsobem spolupracují s městem Brnem. Je to nezisková organizace, která se s Brnem domluvila, Brno jim dalo k dispozici 50 bytů v různých lokalitách. Losováním vybrali lidi, kteří nemají možnost si, nebo mají problémy si sehnat bydlení, platit ho a s těmi rodinami začali pracovat. A podle výsledků, které mají, tak těch 50 rodin bylo schopno a je schopno platit nájemné. To znamená, že jedna věc je dát někomu být k dispozici a druhá věc je sociální práce. A to si myslím, že pokud to třeba velké město nezvládá a najde takovou neziskovou organizaci, která je schopna s těmi lidmi sociálně pracovat, tak si myslím, že v těch velkých a velkých městech je to dobré řešení. Pan Munza.
tak? Tak já bych měl několik poznámek. Já jsem tady ve své úvodní řeči řekl, že stát selhává, protože se tady nedostatečná. Já do toho množení státu zahrnu i některé obce a Praha toho budí, že dobrým případem, protože v roce 2006 podle analýzy bylo zahájeno výstavba 8000 bytů zhruba na území města Prahy v roce 2016 2758 bytů, v loňském roce 3734 bytů a ten pokles je opravdu znatelný. Má to další efekty, které si možná mnoho lidí neuvědomuje. Ono to samozřejmě ten růst ceny bytů z důvodu nedostatečné nabídky v Praze vyhání některé obyvatele mimo Prahu do okolí střední či do vzdálenějších obcí, do menších obcí, které mají na to infrastrukturu. Takže tam vzniká tlak na naši výstavbu škole, na kapacity škole, na dopravní infrastrukturu a podobně. Takže to jsou spojené nádoby, takže to podle nás skutečně se stát musí zaměřit na výstavu nájemního bydlení a obce podle nás by neměly konkurovat soukromého sektoru a za každou cenu zajišťovat běžné nájemní bydlení, ale stát by měl motivovat k tomu, aby nabízel to bydlení, které ten soukromý sektor úplně neumí obsáhnout. A to je třeba bydlení se sociální službou, bydlení prostě výstavu sítě center, domů zbyty a domů pomoců pro speciální diagnózy. Bojí se tím potom nějakou dotaci, protože pak samozřejmě může očekávat spoustu kontrol a začít dělat novou chybu, je to na jeho detek, které tam vidíme i prostor ve snížení byrokracie. Každopádně z jednou připomenu v tu tezi, co se týká nájemního bydlení, tak podle nás by, když se bude mluvit o obrovském segmentu sociálního bydlení, tak ta by měla být už dát dostupnost. Měl by stát vytvořit podmínky pro výstavu levnějšího nájemního bydlení díky snížení stavebních nákladů. Děkuji. Lehký povzdech, musím říct, že jste vyvolal vlastně v mé tváři, že jsem si ráno v novinách na Mladé frontě přečetl, že právě zemědělci se také jeden ze zemědělců si stěžuje na to, že stačí jediná chyba v žádosti o dotaci nebo vykazování, která se přichází do svého roční příjem z této slova zdroje Františku Benešíma. Já si omlouvám, že ještě jednou vstupuji. Já zopakuji, co jsem říkal. Tady prostě není pořádek. Tady pořádek nikomu vyhovuje. Nám chybí samospráva v okrese. To si malá obce zdala, ta okres, 100 000 okres. To byl přesně ta organizace, která mohla spravovat a rozhodovat se znalostí místních podmínek i o bydlení, o všech osprávě obce. Takže my navrhujeme město správy regionu. Myslím, že by pomohla aspoň samozpráva, které to musí. To by bylo hodně pomoc, i hodně, ale řešilo by to ještě 10 000 euro, 30 000 euro, to je málo někdy, ale řešilo by to hodně sociální otázky toho bydlení. A pokud se mluví o tom pořádku, tak já z vlastní zkušenosti, já jsem geolog, já jsem se živým katastrem, takže já vám garantuju, že dneska bytek v vlastnictví je až 60% nájemníků. To je prostě jediný příjmu. Naše doto, pro mě, o kterém jsem mluvil, těch 300 bytek skoro je 70 bytů, které se pronajímají. Ale dokonce se pronajímají i čtyři byty, ale většinou se pronajímají ty dvě vlastnictví. Takže když chceme navrhovat nějaké řešení,